ještě tak o dvě úrovně výš. Petr Džánek je stále častěji rozladěn. Prakticky čímkoliv, co se na ledě stane, to není dobrý modus. To není dobrá nálada. A souboji Čejánka Sampiera, to byla oda na hokejový boj před brankou. Podívejte se, jak si nedarují ani centimetr. Sampier ho odhodí. No, potom tam Čejánek po něj seká, potom se otočí. Sampier mu dá štulec, teď se otočí Čejánek, zase mu jednu vrazí. Takhle se bojuje před brankou ve finále playoff. A rozhodčí tolerovali tenhle drsný boj z obou stran, tam by se dalo pískat mnoho zákroků, jak Čejánkovi, tak Saint-Pierrovi, ale rozhodčí. Tak se na to podíváme pěkně od začátku. Tady je souboj Čejánka Alva, zatím všechno v pořádku. Čejánek ztratil hůl a teď sáhl po soupeři. Je pravda, že tam byla ruka mimo, ale pád byl opravdu nadbytečný. Kotouč na modré čáře a on okamžitě bál, ale já si myslím, že Sedláček měl plné ruce práce. Dívejte se, jak Martin Straka zase tam vybojoval kotouč. Donutil obránce udělat chybu a přišla prudká Kovářova střela a atak Čejánka hnedka. A Kovářovo udivené, co děláš? Puk do středního pásma, tam je první Kovář. Čejánek nemohl hrát, byl v offsideu a zlobí se na rozhodčí, že nepískali asi nějaký zákrok na něj. Tak Petr Čejánek vypadal ráno na rozbruslení úplně v pohodě, podal si ruku s Jaroslavem Špačkem, pozdravoval rodinu, ale v zápase je to zase ten Petr Čejánek, tak jak ho známe, v úplném tranzu. A Sikora do něj najel ze směru, který Čejánek nečekal, a nemyslím si, že by to bylo něco mimořádného. Ale Čejánek to prostě nečekal, přišel tam dost tvrdý náraz. Tady si najížděl puk, ke kterému to měli oba zhruba stejně daleko. Urbanec radši ustoupil, než aby Kovář provedl něco nebezpečného s ním. Petr Čejánek bojuje za každých okolností, ale teď byl šikovnější Vampola. Ale zkusil to z úhlu a netrefil. Tohle mě zajímalo, kam ta rána šla. Aha, tak to dostal Petr Čejánek. Dvě vražení, jo? To není možné. Já mám tu desítku a tu nechceš. Já ti tu desítku taky nechci dát, ale nenechám na sebe žovat a nechám tady dělat věci já ty. Neustále najíždí a to je dobrankář. Ano, ano, tohle nebude ten lepší. Ne, to nebude ten lepší, že ten ho tam naveze a pak mu ještě na zemi dá krosčekem, takže ne, to je nutný rubot.